Neři, prosím tě. Jo. Pojď ty kapře. Hlava. Jo, pičo, hlava volá, letí se Hlava, na letí mi to tu někde. Ty to mohl dělat tak? Tak jo, pojď. Tak pojď, prosím. Pičo, tak bych se moc nezaříbal. Mal pičo. Mám tam hlavu, vole. Pičo, hej. Plus 5 stupňů bar nebo kolik je, aby kurva, to je horko. Radno, co tě tam láká na tu stranu? Nevím, vole. Asi to je prostě řadka. Asi Adam. Hele, strejda, tu. Tu je zima. Ty se díváš, kolik bych stupňů dneska? Na 5 a tak. Ty vycházela z baráku, to jsem byl 4, vole. Ty 4, ale to běháme v tričku. No tak. To ve dvou a ten. To rovnou musím dát, vole. Já můžu, taky. Ne, tam ne! Hej, já vezmu mikinu. Tohle půjde dolů. Na tento rok. Protože jestli tohle půjde dolů, tak tohle a tohle a tohle a tohle půjde všechno dolů. Ne. Toto. Ne. Ne. Jo. Ne. Jo. Super nehoď, musíme. Tak piče, mám být tlustá, vole. To je už nějaký balon, vole, můj oblíbený nahození. Co? Jsi nečekal. Sorry, já vím, jsem debil. Zdravá. Tohle půjde pryč. A tohle taky. A tohle taky půjde pryč. Tohle taky půjde pryč. Tohle půjde pryč. A trošku jim taky půjde pryč? Co? Jo. Kluč? Tak to je piči. Ona tam přišla jako kotka. To je hovno. Ona si říčí přestrčí prdnovala a bude to být jako kotka. Hej, bombu, jo, Michal, také blízky, prosím. Ona neumí nebombu. Ne bombu. Ne, vole, vůbec. Umím. Ona je zabíják, vole. Ona neumí nebombu. Já to říkám. To byla nebomba. Byla pičo, Co, atomovka. Byla tak atomovka. Jak koža volám, ty vždycky po mě skače. Kdo? Koža. Jaký koža? Jaká ne? Co? Jaká? My prohrajeme fotbal a koulujeme se přitom. To je ruka, ne? Přece. Co? Koža! Ty koža, ono to by skače? Jo. Jo, ten tvůj erotický sen. Co? Erotický sen? Ne, počkej. Odkud to byl sen? Co? Jaký? Můj, jak je byla Pajíčková. Ne, že ty si Kořickovou, že jí bylo zima, ty si piču bundu a úplně si ji objal. Pičo, tak to nevím, komu se to zdalo, no. Ale víš o tom? To se pičo by se zdalo o Sabině. A fakt, kdo to mluvil o Sabině? Já nevím, ale všechno zdalo takový podobný sen, takže když je zima, on dá bundu. Nebo tak něco. To zdalo Tereza, ne? Nebo komu, vole. Krpcovi. Kde si myslíš, že to poletí? Piče, nevím. Taky. Odhadl se to dobře. Piče, tak teď to letí. Michal, co ty možná, než ve naládu. Bulita. Málem. Bolí ale úplně kolena. Můžeš mi chytat, no. To by bylo cokýky. Kuba, bolí mě koleno. To ne, No, ten by byl strašný. Ne, Pepa nejde. Co? Pepa nejde.
praska, když ho kopneš. Lepka to čo, bola, ne? To nějak když chodil. Pepan, sorry, já jsem tě nechtěla brát ven, já jsem se na tebe vystrala. Za Pepo. Že? Já jsem se na tebe vystrala, jsem tě nechtěla brát ven. Protože jsem ti nevěděla, že to je moja procent. Čo? Další hráče, můžeme hrát 2 na 2. Hraj se mnou. Ne, piče, to nehraju, vole. Ty si moja oblíbený. Ty moje ne, vole. No, když jsi měl, že jsi dostal. Ne, já byl vždycky bobanem, pičo. Ne, bacha na mobil. Kurva. Ty jsi chtěl být se mnou. Jo, a vždycky jsem byl bobanem na chuj. Jo, se mnou s Bobanem. Taky já tam běhám jak debil, ale vy řekli, že jsem debil. Tak mu to vy? A piče. Hej, řekni mu. Ať zade kopí ten spray. Co? Řekneš mu, ať zade kopí ten spray. A nebo se zeptej, kde to viděl. Nějaké vrchní nebo co? Tak se tady blíž jako víš. A jeden tam a kopíme to. Ty dneska, že? Co? Ty dneska. Klidně viděl. No, mi se nechce. Bych jel, nebych jel tam. No, ani zase. Pojď sem to ty kozinu, dneska. Jedem. Neuspinit. Hlej, prosím. Napadu do prdele. Oni že dvakrát napalil, vole. Hraj to. Jako blbost. Vyhodně. Pozor. Já jdem tam. Ukáž. To je zhruba. To je modná. Byla. To řeknu na větší. Sorry. Počkej, ale bedra. Bedra? Počkej, teďka to je bedra, vole. To jsou bedra, ne bedra. To jsou bedra, vole, ty debile. Řekneš, že to mám žebra, vole, na odměnách. Do piča. Dělej, přihraj nám to, aby si dáme gol. Kurva? Ježiš, já padám. Kurva. Tě mrdám už. Já. Na jeden? Co? Na jeden dosaď? Nic se nehraje. Nic se nehraje. Kurva, celý to. Hrajeme teda tu dalčku? Protože jak hezky tak hezky Míšáka nastavila prdel, že jsem si směla v prdeláčku. No já už Ne, vole. jsem naskořila. Co? Bacha! Péťo! Cože? Kšana držuje oči, to strašně na mojí. Ale oči to spíš fajn, to fakt ne. Co? Ty buzno jedna. Zahrám. Fotbal. 2 na 2. Jsem sebou, ale. Ne, nechci běhat, že jsem prdeláčku. Však jenom tak, piče. Ne, Musíme ještě šetřit na zápas. jo, piče. Jo, ten bude až za 2 roky, vole. Jo, zahrám fotbal. Já jsem Šanou a vy 2. Tak jo. Svíňo jeden. Pičo. To bude břicho. Hej, vole. Hodně, až se to může opřít. Až se může to opřít. Ve zlatníkách ne, RVE, vole. Tak, dobré. A je ta pičo. Dobré, tak mi to. Hej, co je to RVE? Jako já vím, co je hra, ale nevím, jako co to znamená Hej. na týden. O čem ty Ty jsi to? nový ryba? Jo. Hej, vy zůstaňte tu, jo, dejte si taktiku. A budeš rozmáčet zdanku. Co? My si musíme udělat taktiku. Ne, že? Pojď. No, RVS. Prostě tak. RVE, prostě to je v televizi. Víš na to. Ale syna nebo něco. RB jak? RVE. Ne. Ne. Ona patří ta mrtka. Jo, nechce být. Ty vole. Si musel být jako dobrý gol. Aha. Jo, tak pojď. Molte populare.
Já mám volty populáre. Ido. Tak chci kolo. Aha, ty ještě nemáš, že? Co? Můžu dostat se. Toho jsem úplně. Já si ho na kole, ne? Zapomněl, že ho máš u nás, ne? A že ho máš přestíkáne. Hej. Jdu na střela. Kop do prdele. Ale my nemáme. Ale. Jdem na čas nebo do 10? Na talíře? Já bych to vyskočil. Počkej, já si zapnu staničku. Já tak hrajeme na čas, volaju, hrajeme do 10. Jestli jdeme, aby... Ještě se nehraje. Jestli se nehraje. Na čas nebo do 10? Co? Na čas nebo do 10? 10. Ale abychom dali aj změnu strán. Po 5. Po 5. No dobře. Tak já si jdu stříhnout, díky mamič. Máme balón. Ne, musím stříhnout zůstat. Ale jsme slabší družstvo. Zůbu. Fajn. To, pojď si stříhnout domů. Máme balón? Víš to. Ty hovado. Hej, kde je když chytá, jo? Ne? Jo. Jo. A nestřílejte to taky. Jo, než to střílíte, vole, tam. Já vůbec to neudělám, víš? To nás to neslaví. Já měl bych to zadu, vole. Valentina Rossi? Ty jsi píča. Slebiš, děj! Aj! Slebiš! A prst tam umr. To Chelsea na tím toku. Šel dozadu. Jdeš po něm. Dělej! Už! Za piče oblusku hlený. Co, že to hrála 2-0? Pepa, ty fandíš komu? Taky Chelsea? No, nevím. No, jak paní vlastně jsem prostě. Chyba mám ty všude, vole. A ty vole, jsem, jo! Ty vole! Může vypadat žvezině, no. Já si potež, jak si dáme družstva. Já právě moc pozdě, no, bo oni tam byli oba. Abych to nestihl, no. Tak je, Jsem vzadu, běž. na koho? Na prsa. Kdo jsem škrtal? Dělej, kurva! Nekopej to, obehraš to a kopni to někde do prdele. Tak ty jsi chytrý, vole. Pojď domů, dělej! Uběhni. Tak je. Dobře. Já to můžu zasrat. Dobře, v píče ten balon nebyl. Takhle pokračovat, ne? Pokračovala. Co?
mi to. Ne, počkej. Ty gůzně, ty malá. Činohý penalta, jo? Tak. Dobře. Pojď, to tam! Ty to moje boty, oni to jdej. Tak ty si mazor. Já to seru, ty vole. Víčo. Já tam mrdla. Dobře, i sám, to chtěl vidět. Pojď. Dobře, sama. Jak tě prso? Dobře, prso. To hodně, no. Co, prso? Ty vole. Jedu, pomožte. Já bych si zase... Odejdi, chod se vodno. Ha? Odejdi. Proč? Bo mě posereš. Ty vole, mě to nejde, když ten koko tak blízko. Pojď. Sorry. Pata. Jsem viděla, že to chtěla. Ne, stavuj. Kurva, daj. Dobře, ty sama. Sama na stryk. Co? To už dáš, vole. Pičo, už konečně. Konečně. To prolomilo. Ještě jedno. Co? Ty ne? Ty. Že? Ty vole. Zvládal on, ne, nastup on tam ty, on dá 2 a já 2. Ty vole. Jo, vlastně si dal si to píčko, no, já vím. Jo, tak pojďte na to. Oskar! No, ty to je. Je to mám toho zmrdá malého. Ty pičo. Prsa. Dobře, už sama. Sama, ten je tvůj. No, Au, ty kopy ze skříně. to tak nám jde. Co děláš, prso? Doluju, vole. Ty si nekopl opět do holeně. Píča, vole. 4. To ne. Luka! To piča, vole. A já nevím, že si potřeba dělat první gól a pak už to jde. Jasné. Oskar, a to To je. je to kopl, vole, to si dělám. Kdo? Time out? Time out? To je, vole, pičaní, vole. Nebo ty tak, vole. Počkejte se, vyšli toho boku. Já nevím, už to, vole, time out ukázala, vole, pojď píčat, vole. Pičo, no, pojď, no, tak jdem. Tak jo, to bunkr, vole. Ale ty potřebuješ. Co to pičo, vole? Pojď, já jenom si to nejlepší. To nejde, ale. To ale vždycky to do kundy jenom říká. Ne, už si, vole. Tak budu běhat. Hej, vole. A je příští rok hraje Dominik Zakladí, vole. Co? Dominik? Aha, dobře, Dominik. To nebude vždyť, že tak, vole, to je prostě Já jsem v čem, vole? Ty jsi skydaný. Ty jsi na třída... Tak to už nehrát, Neil. Prosím, pojď tu. Pojď domů. Píče! Já ti říkám, pojď domů a ty vystřelíš.
Musíte vysobu. Kurva, nemáš utíkat plebič! Jo, piče. To je tvoj klid. A teď! Dobrá. To na Fernando. Kurva, ty! Nečujem. Utíkej, Brso, znáš? Pěkně. Kurva, proč jsem to nevozla? Dobré. Ještě 5, přidání. Však. Pepa, jdeš si ty kopy? Co? Jdeš si ty kopy, je poločas. Já mám své, že? Mě nasrán. Jo, tak je. Já to tam mají ten stůl. Co? Konec. Co? Že pořádek, vole. Ordina. On ti to zase dal to, jo? Jo. To nemohl si vydržet, jen to nedá. To nedá. Dej, ve, otoč tu kaničku. Teď máme čas. Není čas. Je poločas, ne? Chvilka nebo poločas. Poločas. Kurva, to jsem to nepovedl. Co? Ne? Hej. Co je? Slyšíš, že? Co říkají? To je prostě. My hrajeme dobře. On rovnou úplně, oni hrajou dobře. Třeba máme na ně nějakou taktiku, ne úplně tak. Víte, já jsem to úplně slyšel. Slyšíš to? Jakože oni na nás potřebují taktiku. Co? Oni na nás potřebují taktiku. Ty vole, my jsme pešáci. Ale nevím proč, ale... Jako, Kurva. já jsem myslel, že... Ty vole, ty jsi úplně zlepšil teďka. Proč? Ale jo, ty jsi úplně... Já se hrám na Neymara, to mi pomáhá. Fakt? Já říkám, úplně. Si představuju tu jeho chvíli, jak běžel mezi těmi fotbalistama. Už říkám si, jo, teď to musím dát, a vždycky hrál. Úplně zaplaté. Od půlky sám, vole, přes 5 fotbalistů, vole, a pak dal gol. Přes kolik fotbalistů? Přes 5 nebo tak nějak to bylo. No píčo. Hej, ale on je pohustý. Já vždycky, jak on udělal na toho brankáře. Tak? Vzal si to zpátky, ten brankář se ho dělal. On tak a udělal. Vím, ale jako... Přeci toho brankáře. Jo. Slebič, tohle půjde dolů. Ok, jdeme na něco knihu. Tohle? Jo. To zkusím to doma. Jo? Ne? Mají balon? Ani ne. Kde je balónek? Aha, tam je balónek. Kde? To je kytne, vole. Jo, máme všichni. Pojď! Jebu na to. Ne, neplatí. Ne, Dobré, hraj. no, ne. Ano, to neplatí. No, neplatí. ty vole, tak to bylo také dálky ty Magora. A co, ty Ne, co? se kopě, dálky to nebudu dál. Vy chcete teď dělat dálky? Ne, já vás dělím. No to pak musíme to Jo, nechat. Heidrek má fakt, kolik jsem sendava z dálky. Co? Sendava z dálky. Na nás. Neplatí. Ale mi to... Ježišmarja! Yes! Tak, kurva. Co to? Co to ani do příště, tak mi napíšte, co chce. Co to bude pryč? Až tím vole, z tebe víš mluv. Hele, běž mluvil.
Nebo proč poslepit? Právě že ne, vole. Poslat bych jak dvě první, vole. A vy jste Michal a Radek. Já jsem šel zjasta. Máme Ještě to lopata hekál. vole. Ještě vole, ještě. Masa půjde sama. Pičo, nevím, jak to tam vole. Hej, Tak to. Ovce! Pojď! Ty vole! Sorry, ne. Ty vole, nevím, co teď, no? 5-5, že? Jak by tam ten tady chtěl se podávky? 5-5. 4, ne, já nevím. Teď to není. To už platilo, tady toho bylo blízko. Jo, to bylo blízko. Je to na ní, vole, ne na mě. Ne, to bylo blízko. Ty vole, Papa, gol. To 6-4. Levička to. Ne, tak jsem nečekala, vole. Papa a gol. To jsem nečekal, vole. Masa půjde sám. Ruka! Jedem. Ne, dobré, já jen. Levička. Hej to. Ty pičo, dneska. Já to koupil. A pičo, úplně do ruky. To aspoň do těch hele. A si to možná, že? Hej, jsi špinavá, že? Jo. Odkud mě, vole? Jo, pičo, mám se mě. Kde jsi špinavá? Jo, pičo. Hej, sorry, vole, to nejde. Fotbal. Hej, jsi špinavá hodně? Kde se mám špinavá? Prosím, mi to odpřed. Pičo, to nejde. Jako taky malé? Vím to? A tu. Jdem? No jebát, hrajem. Můžeš si na něj. No jenom, že to se Jeri pozval do školy. To je tribuji. Ale kurva. Hej, vole, ty pak musíš uvažovat, že je nový brusík, jo? A jo, no, ona jak bulldozer, vole. To najede za vole, musíš to ven. Sorry, vole. Ale divně mi ještě lidi kopují, vole. Ty ty budeš kopují za tu jazu. Mám to vidět. Mám to vidět. Jak já to šlo, píš. Máš to. Radek. Dáme se domů. Ty pičo. Pakovky. 7-5. 7-5, jo, vlastně 7-5. Odva, vole. Kurva. Masa půjde sám. Ne, ne. Jdu! Děkuji, vole. Běž tam. Pojď tu. Ty vole. Každý den odpoledne a dopoledne na hřišti. Nedějme to. Kurva, pojď tu pomoct. Já nevidět. Sorry, já jsem dobrá. Ona. Hej, papa. Kurva, mě. Druhá, pojď. Já mám jenom jednoho. Jo, vole!
zase fandu. Dobré, nevadí. Se ruší. Aha. Pana. Dobře! Gotowe. Běž tam! A kopej! Kopej! Sorry, brzo. Kolik to je? Dobré. 7. 7? Jo. Spodní. Dobře, to jsme chtěli. Dopředu. Do rovna? Brzo, brzo! Ba! Tebe nemůžeme tak. Vás bude to nadavaní. Hej, spada. Ty vole! Mama! Jo, vole, vy to zvede po době. Jo, jste to zapastil. Jo, už k němu nejdu. Co já dělám? Já ti to... Počkej. Ty čo? A počkejte chvíli. Nemožné. Jde líp, jo? Tak. Ještě nevyšlo, co mi pozor. Tak to mi nevyšlo. Dobře. Nejdu proti němu. Běž. Jo, ty si to dělám za, to jsou taky to. No. Ty měl. Yes! Yes! Slavíš to dál! Jo, no. Taky to se slovo. Tak to si děláš, že mě prdám. Jo! Yes! Nevíte, debil! Máme štěstí a dál to! Yes! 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 Mám to populární. Yes! Ty se odvetu? Neboj! Uvně! Jej! Jej! Ty se odvetu? Ale jo, to Jo. Odveta do kolika? Já budu hrát. Do kolika dáme 30? Kurva, já už si Takhle, dělali jsme to půl hodiny. Hodiny bylo minule. Musím si to píště, protože jdou více. Jo, hele. Ty se možná nalali, víš? No. měli trénink, ale tak bylo.
Slyšíš jenom? Jo! Hoši a děvčata! Jsem mohl vždycky od prstana. Mám. Jo? To mám taky jo. Hoši a A děvčata. musíme to tady. Jsem, jo? Ano, děvče! Ne, můj pufík. Ty vole. Ty skvěl. Dělej, dej si ho. Pičo. Ležu. Okej. To už je Fernando. Ležu jedna. Pičo, kurva. Přestaň. Dělej, přestaň. Ty vole. Ty pičo. Kurva, nechci. Tak vole. Pičo, spletla. Ty vole, pičo, to moc do kurva. Hej, sorry, že to dohodilo. Pičo, mám být vyzvolal level, pičo. Pičo. Obejdi si to. Ty se tahnou sám. Tak je pičo. Kurva, Hej, pičo. Víš to, kurva. Nedá. Ja. Kurwa, jsem udělala. Počkej, vole. Zasekne. Vem to, vole, bo pičo. Pomoc. Děkuj. Piče. Daj si děkuj. Vata, pičo. Běž do psa. Au. To je prsovi, vole. Kurva. Pičo. Co dělaj, vole, vítám. Aha, ty nemáš botu. Ten slíko. Pičo. Jdi, kurva. Pičo, mám mafia. Hraj si s ním ještě chvilku. Do prdele. On mě udělal. Dělej si tam. Nespěchej, pohoda. To nespěchajte si tak víc. O to víc nejde. Nebo ne, to. No. Nechci to, já takový. Počkej, zálež, piču. Nebuď teď náš zamečkaný. Ty zase ti nechal zamečkaný. To může. To není představit. Tam. Pojďte, dva, že? Co? Dva jedna. Dva to je, ne? Co, když mi nedali jsem jeden. Dali. Já jsem dala, ty si dala, ne jeden. Nedala jsem to za. Aha, vlastně. Dva jedna. Za jedna. Dala? Ne, nedala. Dva, jedna. Za jedna. Nebo za. Pojď, máme šanci. Doufám, že uvidíš, vole. Ty taky pojď. Potřebuji šana. Dobré, Pojď, jak vlastně víc. ne, tu ne, to je tam.
Zada! Pojď domů! Kurva! Jo. Kolik to je? 2-2? Jo, bacha. Já tu mám Pepana, vole. To máš nebo máš? Rahmat. To je první. Hej, víš, a jak tebe půjde, tak utíkej, vole, a nečekej. Píče! Píče! Hubu, vole. Pojď s tím dom. Dej ho. Ajna. Ne. Já ho nechci. Na, tady. Nemohli to. Otoč se a pojď zpátky. Ty vole. Ještě kolaně. Daně. Píču, pojď za otebrány, vole. Píčuj! Dobře. Já jsem prá. Kurva! No! Dělej. Kurva. Ty už tam. Klid. Sám, vole. Klid, nespěšný. Ale jak? Píčo, bohaj, za Ježíš. Počkejte! Nejste! Dobře. Sama, zkus sama. Pojď jenom. To jsem už šel. Dobra, cześć. Pode grał. No ty do dźwig woła. Dáš. Úplně. Dobře. Ty to proč si nešel do uličky, vole. No jasně. Dále umírá. Dále, už to taková. Já. Jo. Ty čo, ráno jak to vyhraje, tak už si na tričko a do tričko.
jaké to bylo. Jo, a jestli... Večer vylezl asi kolem 10 hodin. Já vím, vole, ale... 11, vole. Ale hlavně když nejde. A valela si tam. Valela si tam. Tak si říkal, utíkej! Pojďem, vyzvi! Kurva, hej, já bych tam došel, než dojde. Pojď tu! Ne, nechoď tu! Ne, ty vole. Kopej. Tady ten to si hajde jak prdel. Hej! Dělej to máš, vole. Jo! Kokolik! Nevím, vole. Kolik to je? Vedem si jde. 1. A, ty jsi levně. 2. Kolik se? 2. Ty dva řada? Tylko se víc se nic nestalo, vole. Tak nic nedělám. Brníš tady, že jsi dostali gol. Jo. Vrečel si. Piču! Ty mám Neymara. Neymar. Tak kde jsi, kurva, zám? Nedáš kurva! Sama, musíš, to je tvoje. Nedáš kurva! Jo! Vole! Já jsem si na to kapadry, vole! Dobře. Tak se marno, ty vole! Vyšli. Pičo. To Neymar, ne? On běžá na Neymara. Ty hrál za Neymara. Jo? No, tak když on si hrál na Neymara. Ty rád máš ten člověk. Ale už jsme si odvetovali, nemusíme to prožít. A oni se tu baví, vole, já to sebe poslouchám. Já jsem moc taky slyšela sám, vole. A oni to moc jak ty vole a takové. My jsme říkali, jak Kartovice, pičo. Jo? Aha. I pičo. Para! Ty vole, tak to už dáš. Pojď tu, vole. Pojď to do píči, ten balón! Do chlapa. Šerchem balón. Kolik já jsem za to pamatovala. Jo, ale vole, ty máš kopačku. Pičo. Ne, to pře. Kde je taky přestávat? Simon, prosím! Kurák! Jo! Ty, To je tvoje. No! Jo, konečně. Pomalý, Lasi. Kolik je? Kolik to je? 4-2. 4-2. Poslední gol. To nechám volat. Jí, pičo. Běž! Jo. Teď půjde naš taktika. Pojď, pojď. Trocha šupa? No dělání čelo. Jest to. Klidně mě můžeš na to Ne, přizvat. ne, No to tam je na to.